Ročně se v České republice narodí předčasně 7 až 8 tisíc dětí. Když porodíte předčasně, čeká vás peklo. Dlouhé týdny i měsíce bez dítěte. V neustálém strachu o jeho život, na hraně fyzického i psychického vyčerpání. Často i daleko za hranu. Žijete v nedobrovolné společenské izolaci, kolikrát to nemáte s kým probrat a myslíte si, že takhle už to bude vypadat na furt. Tak jdete dál a brečíte až po nocích, když vás nikdo nevidí a neslyší. Já sama jsem si tím prošla. Narodila se mi dcera v 26. týdnu těhotenství, která vážila 580 gramů. Vím, jak důležitý je vidět, že se tím dá projít a že to taky někdy může být dobrý. Proto jsem svůj příběh sepsala do knížky Kojící spok. A právě teď můžete k jejímu vzniku přispět i vy. Podpořte rodiče v podobné situaci a vyšlete jim vzkaz, že v tom rozhodně nejsou sami. Na Hithitu na vás za to čeká spousta lákavých odměn, například tetování od Bary Evilhand, která knížku zároveň ilustrovala, svíčka od neslyšící tvůrkyně Vontrý, anebo kurz tvůrčího psaní od Dua Kotleta Sněkoňova.